Tak lidičky, pozdravím ještě jednou, radši nevím, jestli to půjde nebo ne. Hrubne mi kamera, byla otočena naopak, takže uvidíme. Takže já vás zdravím u nové série Den je zeďáka. Já to tam dám, a i když to bude obráceně, bohužel, asi. Jo, den v lomu skončil. Když to tam nebude, tak já vám to řeknu u příštího videa, když se mi to neotočí. Tak vám to řeknu až v příštím videu. Když tam dávat nebudu, jak se neopakuju, když náhodou by to tam bylo. Přejedem si s traktorem. Přejedem si s kujákem. Když to nastartujem vůbec. Asi padá nafta nebo co? Nevím. Zetor 72 45. Yeah. Heavy. Tak zase nic nezbůrať. Ovat se neodpři. Tak tady nezbůrať za stěnu druhou. Ani nevleze na jeden návěs, to se jezdí jak kdy, no, ale je to lepší na dva. Okna, nebo spíš dveře.
trošku, ať to není dlouhé. Až to všechno naloží a vyvezeme, co máme, a co máte na co těšit taky příště. Tak lidičky, teď sedíme. Tyhle, co to je? 60 se 70-kovým motorem, 72-kovým, myslím. Za stylačem. Jedem pro slámu. A já se s váma radši rozloučím teď, protože nemám moc baterky, jsem si všiml. Takže určitě palec nahoru, odebírat, sdílet. Napiš mi tam nějaký komentář, že se ti to líbí, nebo ne. Ať vím, jak se mám zařídit dál. Vole, to mají. Ať vím, jak se mám zařídit dál. Se stačí. No a uvidíme, jestli nám to vydrží, anebo ne. Tak toto, trochu plynu. Rukavice. Byl jsem ještě telit jednu krávu. Takže máme kluka a holku. Tu jsem telil po obědě. Tak to byl kluk. Toto je holka. Ty vole, to je horko, kurva. Fuj. Tady spotil. No jinak je to Kuhn Primor 5570M. Dobrá mašinka. Bordele. Je lepší si to, jak říkali kluci, pásy posunout k sobě dozadu, protože tam ještě zbylo trošku, takže je lepší si ho posunout, ať tam vejdou dva balíčky, protože kdybych ten pás posunul pak s jedným balíkem dopředu, tak by to bylo úplně až pod tím, kde mi nechce. Asi s tím pohnu, ty vole. Taky si šišatý, kokot, ty kokot. Měli to venku na stohu, že to nějaké splasklé. Dobré, to půjde. Tak. Tak, šup, řetázek. Šup, skobička, šup, tak, posunout, zařadit, vyřadit, fuj, ty vole. Je z toho spodku asi, materiál. No to potom jde, sklbě. A i do té mašinky, ale musí se to zrychtovat, protože to je stejně jenom na ty krmné chodby, na krmnou chodbu, která se vyhrňuje dvakrát denně, takže stejně jsou tam jenom sračky. Na stlaní se pak berou ty lepší. Tak, šup. Nales. Ty kurvo. No, už se převál. Tak, síť. Tak.